vás vítám u dalšího videa ze hry Painkiller a v minulém díle jsme tady dokončili čtvrtou kapitolu a vrhneme se rovnou na pátou, město ve vodě. Tak, jsme tady. Vypadá to tady docela dobře. Máme. Se vždycky hodí. Ano, se vždycky určitě hodí. Každopádně teda začal jsem nahrávat zvuk přes Audacity, to znamená, že teďka už zvuk není zvuk mikrofonu není nahrávaný z normálně přes ten nahrávací program, ale je to přes Audacity, to znamená, měl by mě být opět slyšet líp, že to jsem nějaký doporučení, že to je mnohem lepší než přes ten nahrávací program, takže určitě uvidíme, snad to bude lepší. Tam pěkně přišpendlený. K tomu nastavení OBSK ještě s tím trháním obrazu, ještě jsem se k tomu tak nějak nedostal, takže... Ale co jsem sledoval v minulém videu, když jsem ho kontroloval, tak ono to není zase tak hrozný, je to zhruba ve frekvenci 10 vteřin asi, že se tam taky ten menší zásek, občas to není ani poznat. Takže... Snad je to v pohodě. Kovačku, nejsou nějak moc těžký. I ta úroveň by teda měla být nějaký vstup do toho pekla. V minulém díle jsme vlastně porazili toho Alastora. Vlastně zjistili jsme, že ten Asmodus, který nás vlastně zachránil před x lety před těma ďábloma, tak je jakýsi... Tak je vlastně ten Lucifer. A... A měl vlastně decidem pro něj, protože Daniel vlastně odmítl nabídku toho poskoka. Řekl mu prostě, že vlastně, protože ten Lucifer nám unesl tu Evu, tak on tomu poskokovi prostě řekl, že tu Evu zachrání, ať to stojí, co to stojí. Takže vlastně jdeme za nimi. Jdeme si pro něj. Sekce hotová. Dneska bych chtěl projet tak zhruba ty 2-3 úrovně, tak aby nám na příště vyšel ten boss fight. To by to fajn. Takže buď zítra, anebo pozítří, to znamená pondělí, úterý, by měla být závěrečná epizoda. Máme tady hromadu nábojů, to znamená, že je nějaká velká bitka. Nebo nějaký hodně animák někde.
další sekce. Tak už to páchám. Sakra, to se ne. Nějaký ty duše. Tak znovu. Kde někdo bude, teď jsou schody nahoru. Super. Nahoru. Se vylezem nahoru, bude to rychlejší, že jo? Další sekce hotová. Jdeme dál. Dokonce teď nějak už nepoužívám, teda tam je minigana. To mi zdá lepší. Nikde nikomu nevidím. Teď už jsou trošku silnější ty animáci. Tak je fajn. Jsou nahoře. Si životy, si bereme náboje. Teď musím být nahoře ty potomci. Jak se tam třeba aspoň nějak dostat, že abych je sundal rychle, ale...
tu někdo? Jsou otevřený schody náhodou, ale tam se mohu jít asi celou dobu. Se dole. Tak pojďte. A další sekce hotová. Jdeme teda 13 minut, hrajeme tejto kolo, takže vypadá to, že asi stihneme dneska jenom dvě. Nějak extrémně teda nevadí, ale... Tak vážně. Tak pojďte už, trvá vám to. Oni nemůžou být všichni najednou, že jo, prostě. Po jednom, že po dvou. Oni ne, aby přišli všichni. Náboje. Vybíráme náboje. Minigun. Nebe zase dál kousek. Thank you.
Takže máme tady konec levelu. Super. 16 minut. To vychází. Najdu všechny tajné skrýše, tak to jsme samozřejmě neudělali, nevadí. No, jako další úroveň je tady doky, znamená, že to bude taky někde u vody jako teď. Jdeme na to. Musím si to nějakým způsobem dojít. To nebudu skákat asi, ne? Já se nedopadl. Já se uschodu. Armor. Tak, máme tu vítel. Tam máme 21 HP, to není moc. Tady teda náboje. Jsou někde zatím a to je nechci obcházet teďka. Co dostaneme co nejdál. Tak to zmákneme. Jestli se zbíráme ruský nebo ruský. Další sekce. Já si nevím, co je armor. Musíme sbírat ty duše trošku. Já to tam bez HPček za chvíli.
další. Tohle si asi sbírám náboje. Jsem se že to propadne dolů, protože se půjde. Náboje si zvídáme náboje. Málo. A už je nějaký bouchá. Můžete? Ani neumřete. Nemáme skoro žádný armor. Další sekce. Si chtěl skočit pro ten dvojitý život. A... Jdeme dál. Thank you.
docela easy úroveň. Jo, to je bude dlouhá, že? Samozřejmě. Nebude. Tam asi ne. Dvě HPčka, to je špatný, to je špatný. No, to jsem nechtěl. Pokus číslo 2. No, by to, že nějak spadne. A to jsem to určitě nechtěl. Ale možná, že to dáme. Patnáct HPček, no. To je má 15 HPček. Co už je? Jsme tu taky tady kdy. Ty hvězdice vůbec fakt nic neberou. To jsou jen tři štěky, zase mě to zabiju v jednom. Další sekce. Thank you.
zase seš tady. Můžu. Můžu. Tak, máme tady teda konec levelu. Tak, za 15 minut, no, možná to bylo vychází, ta půl hodinka. Takže skvělý. Takže to vypadá, že vlastně konec tohohle toho dílu bude až v úterý. Zítra dáme další dvě úrovně, nebo to jestli tady budou ještě dvě, anebo jenom třetí, čtvrtá, je to možný. Uvidíme. Uvidíme zítra. Takže já bych vám všem chtěl moc poděkovat za shlednutí tohohle videa, nějaký komentáře nebo to, tak samozřejmě budu reagovat buď v komentářích nebo v následujícím videu. Takže já děkuji za shlednutí, like a koment samozřejmě potěší a pište do komentářů, jestli je to takhle přes to Audacity lepší a nebo horší. Tak ahoj. Yeah, he can take you all around the world. Yeah, I know he can take you places. I ain't finna take you nowhere. All I got for you is fuck faces.